schlastala se do němoty a hotovo. Ahoj, Tome. Zdravím, šéfe, jak se máte? Dobře, že jsi tu. Prosím, šéfe. Jedu k Pepemu na oběd. Karlo volal, že je mu špatně. Můžeš řídit? Jasně, šéfe. Výborně. Mám hlad jako vlk. Máš sebou železo? Jo. Myslíte, že bude potřeba? No, víš, jak to chodí. Poslední dobou je s Morelem nějaký klip. Tak jsem z toho možná jen trochu nervózní. Tak jak jdou kšefty, Tome? Vždyť víte, jak to je. Je to dobrý. Ano, to vím. Procházím záznamy den co den, ale od jisté chvíle. Vím, že Kápo musí mluvit se svými lidmi přímo, aniž by mu do toho někdo další strkal nos. Myslím, že teď prostě jednáme s lepší sortou lidí. A mně se líbí jednat se všema těma hlavou na macou. Blázíme. Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kořalkou. Tohle je teprve začátek, Tome. Mám velké plány. A spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším. Ale musíš mít radost. Trochu si odpočinout od Paulího a jeho zběsilých pánů. Rozhodně si líp popovídám. To vám musím nechat. To je mi jasné. Ale já sám a Pauli? Pořád jsme dost semknutý. Prožili jsme toho spolu hrozně moc. Jo, to mi povídej. Na tohle se těším už celý týden. Počkej, až tady ochutnáš kasata, Tome. Ještě víno? Hej, další víno, prosím, a rychle. Tohle víno si zamilujete, je to... Donne Salieri. Vítejte, příteli můj, vítejte. Rád tě vidím, Pepe. Ano, tak honem, náš host dorazil. Co máš dnes v nabídce? Má matka by byla poctěna, kdybyste zkusili její caponátu. Excellent, bravo, bravo. Molto bene. Dovolte mi přisunout vám židli, ano. Posaďte se, prosím. A k pití? Chianti. Tohle jsem si šetřil pro vás. Bene, bene, bene. Prosím. Jsem rád, že se nasuchu, Tome. Sára mě opustí, když toho nenechám. Já vím. Ona vám to řekla? Ne. Já ji k tomu přeměl. Opilci jsou leda bílí, Tome. Nerad bych, abys udělal nějakou nevratnou chybu. Pro vás? A pro vás. A, Pepe, jako vždy to je mistrovské dílo. Molto grazie, Don Salieri. Chvála od takového gurmána mě naplňuje radostí. Kdybys věděl, co jsem měl k večeři, tak bys mě gurmánem nenazýval. Zemi! Mohl mě nechat dopít víno.
Hej, Salieri! Vylez ven, ať to máme rychle za sebou! Vykuč ho ven, Joe. To aj zlubacha! Tak předním vchodem to nepůjde. Můžete chodit? Ne, dost rychle. Pěkně ty hochy přepadneme. Já je tu zabavím a ty to zatím obejdi a vlez jim dozad. Určitě, šéfe. Všechny je odprav, Tome. Dneska se nikdo z nich nevrátí domů. Dobře, šéfe. Dejte pozor. Tome, hlavně to vyřeď rychle. Tomuhle říkám kuráž. Teď se mi zachránil prdel, Tome. Musíme jet, šéfe. Každou chvíli tu budou cajti. Jen musím popadnout dech. Odvezu vás zpátky do baru. Ne, do baru ne. Jedeme za Karlem. Ten hajzel dobře věděl, kam dneska jedu a hodil se marot. Ušel to na vás. Na nás, Tome. Mohl si tam umřít stejně jako já. Jo, já vím, šéfe. Karlo žije s nějakou paničkou v Holbrooku. Zajedeme se podívat, co nám tomu řekne. Šlápni na to, Tome. Každá minuta, co Karlo ještě dýchá, mě vytáčí do běla. Jasně, šéfe. Nemůžu uvěřit, že se mi ty svině odvážily hrápnout na auto. Musel to být Karlo, ne? Jeho tatík se bratřil s Morelem hned, co jsme začali. Jablko zjevně nepadá daleko od stromu, co? Na jeho pohřbu jsem sazel. Na pohřbu synáčka se budu smát. Chudák jeho máma je vdova, Tome, a on ji teď zařídil úplnou samotku až do smrti. A co z toho bude mít? Pár chechtáků na fet a rozšlapnutej ksicht. Ale víš ty co? Já jsem za to rád. Vážně rád. Můžu provrtat další krysu. A konečně vstoupíme s Morelem do války. Dneska pohár trpělivosti přetekl. Rozhodně to tak vypadá. Člověk ho vezme k sobě. Přijme ho do rodiny a projeví mu respekt. A takhle, takhle se mu odvděčí. Jestli má prsty v tomhle, co dalšího jim napráskal? Tu farmu? Ty sásky? To přepadení v garážích? Všechno to může být jeho práce.
Šéfe, neměl bych jít radši první? Karlo na nás může čekat. Ne, Tome, chci, aby první i poslední, co ten šmejt uvidí, byl můj křik. Co to, kurva? Zasraná prodejná svině. Radši se strašno. Funus, budeš mít se zavřenou rakví. V pořádku, šéfe? Jo. Jen jsem se spotil. Musím popadnout do těch. Pane bože, ten je kurva rychlej. Nenech ho utéct! Pomoc! Pomozte mi někdo! Vrať se, Karlo! Chtějí mě zabít! Hej, ještě jsme spolu neskončili! Tome, prosím, vysvětlím ti to! Rozmysli si to, Tome, prosím! Nech mě promluvit se šéfem, všechno mu vysvětlím! Tome, musíš mi věřit, Morello by mi zabil mámu, musel jsem to udělat, musel! Přinutí! Je naživu? To nevím jistě. Teď už to jistě víme. Sergio, jak to nesekáš latinu? Jasně. Kdo to je? Počkat. Není to Gordy? Jo, je. Ahoj, Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Co proved? Tvrdil jsi, že máš nějaký problémy v docích, ne? Jo. Ale nic, s čím bych si neporadil. No, já se trochu poptal kolem. Tenhle hajzl plánoval stávku. A ty nejsou pro biznis. Nic dobrýho, víš? Pokud je tedy nesvoláš sám. Přesně. Takže jsem se rozhodl, že odbory potřebují změnu vedení. Souhlasíš? Samozřejmě. Výborně. Tak a co ta druhá věc? Proto jsem tady. Salieri je furt naživu. Zatraceně! Co se stalo? To zatím nevím. Lidi, co jsme tam poslali, jsou mrtví a podnik je nádry. Přestaň fňukat. Snažíme si tu povídat. A co ten šváb Karl? Když jsme ho našli, měl hlavu rozšlápnutou jak meloun. Nic podobného jsem neviděl. Salieri mu zřejmě došlo, že to byla krysa. Sakra, v tomhle nemůžu pořádně myslet. Toho bude válka. Říkal jsem, aby zdržel hubu. A ve válce jsme od chvíle, co jsme zabili Peponeho. Jen to bude na očích. Co chceš, abych dělal? Vyřiď si pochůzky. Řekni všem chlapům, ať mají oči na stopkách. Dobře. Pošlu to ven. Hele. Hlavně se drž. Při zemi, bratříčku. Napodobně. Donne Morello.